Čau, já jsem Muldix a vítám vás u dalšího videa. Přátelé, udělali jsme s Continentálem takovou malou dohodu. Vezmeme si jeden pár zimních pneumatik a když budou dobré, natočíme o nich video. Dal jsem je na své BMW řady 1 s pohonem pouze zadních kol, kde dobré nebo snad dokonce vynikající zimní pneumatiky od těch průměrných rozeznám prakticky okamžitě. Aktuálně v něm ale, jak můžete samozřejmě vidět na hlavový opěrce za mnou, nesedím. Proč? Chování 870 mě nakonec tak nadchlo, že se pořídili i na Yaris GR, který mám ve své blízkosti. Není to teda moje auto a tohle je nová informace i pro Continental. A myslím si tak trošku, že hovoří v podstatě za všechno. Vezmem to ale trošku po pořadě a protože v rubrice jezdíme bezpečně, se věnujeme i tomu, jak si auto třeba někde na okresní silnici, ideálně potom na poligonu nebo závodním okruhu užít, ale tak, aby to bylo bezpečné, tak v tomhle díle nebude chybět pár zásadních rad k bezpečné, zábavné jízdě na sněhem pokryté vozovce. Jdeme na to. Nebudu vás teďka zatěžovat technickými detaily o výrobě nebo technologiích této pneumatiky, ale ty, které jsou zásadní a v praxi, v autě, je opravdu okamžitě poznáte, tak ty si zmínit musíme. Tahle pneumatika má lamely tvořené novou 3D technologií. Když si to představíte, nejsou to jenom jednotlivý zářezy, ale tvar těch lamel jsou takový ostrý, nabroušený lžičky. V podstatě trošičku jako kočičí drápy. V praxi to znamená, že 870 má nejenom skvělý záběr na sněhu a ledu, ale především s ní auto neuvěřitelně dobře brzdí. Možná si teďka říkáte, jak to ten člověk může říct, jak to může objektivně zhodnotit, že to auto s těma pneumatikama skvěle brzdí, když Yaris GR je s náma teprve první celou zimu. Ale možná si vzpomínáte na vůbec první videorecenzi u nás, kterou jsme dělali právě s Yarisem GR. A ta byla už v roce 2021 v lednu. To auto jsme vytáhli na sníh. Tenkrát mělo obutý zimní Nokiany. Nebylo to špatný. Ale ani omylem nepůsobilo takhle sebejistě a čitelně, jako s Continentálama. Takže to objektivně zhodnotit můžu. A to samé platí o mojí jedničce. Jakmile padala podmínka, hned s novými pneumatikami jsem vyrazil na sníh. Je to zadokolové BMW s automatickou převodovkou. Vlastně ta nejhorší možná kombinace někam do hlubokého sněhu, protože v momentě, když byste zapali to auto s měničovým automatem, nejste schopni si ani rozhoupat. Ale s těmito pneumatikami? Nejenom, že to byla zábava, ale i v momentě, kdy už auto takzvaně lezlo břichem po zemi, protože bylo zhruba 15 cm sněhu, jednička jela dál. A právě to byl ten zlomový moment, kdy jsem si řekl, že o týhletý pneumatice fakt musím natočit video. Dovolím si ještě možná jedno malé srovnání, který, až lidi v Continentálu budou koukat, určitě rádi neuslyšej, ale myslím si, že je příhodný ho tady zmínit. Celou zimu jsem blbnul se starým Subaru Impreza. A protože to auto mám vždycky jenom na sníh, tak tam dávám ty nejvtipnější pneumatiky, který znám. Vraníky za zhruba 900 korun kus. Ta pneumatika je neuvěřitelně vtipná z jednoho důvodu. Když je sucho, tak hodně klouže. A když je sníh, no tak samozřejmě to venku klouže úplně normálně. Takže jezdíte pořád smykem. Navíc díky snad 2 cm vzorku, ta pneumatika, když je hodně sněhu, funguje jako když člověk vyrazí někam do zachumeleného lesa se sněžnicemi. Prostě se neboříte a krásně to funguje. Takže ano, pokud je na cestě opravdu desítky centimetrů vysoká sněhová pokrývka, vraník Everest a jeho nesmyslně vysoký vzorek v tom hlubokém sněhu fungují lépe než 870. Ale je to za prvé ta úplně krajní situace, kdy s průměrnou zimní pneumatikou už prostě budete potřebovat řetězy, s 870 ne. A za druhé to srovnání je od A do Z špatně, protože vraník kdekoliv jinde než právě v tom hlubokém sněhu absolutně nefunguje, jak už bylo řečeno. Klouže, hučí a nedělá vůbec nic dobře. A tyhle pneumatiky? Čekal jsem, že na sněhu budou fungovat, ale na vlhké nebo i suché silnici mě vlastně překvapily ze všeho nejvíc. Za prvé, akustický komfort je absolutně fantastický. Nevíte, že jezdíte se zimními pneumatikami. A za druhé, jízdní vlastnosti při každodenním provozu. Jistota, přilnavost i v momentech, kdy už by tam prostě být neměla, ale je tady. Schválně si poslechněte, jak ty zimní pneumatiky i při teplotě 1 stupně nad nulou na mokré vozovce normálně začnou pískat, protože aktivně vyhledávají grip.
taková ta oslizlá rána, kdy člověk musí být v každých zatáčkách s vlhkým povrchem velmi obezřetný, opatrný, tak to vás tady absolutně nezajímá. Prostě projedete. A i když nad tím nepřemýšlíte, nemáte problém. Ta pneumatika všechno udělá za vás. A když už dojde na samotné lámání chleba a ocitnete se v nějaké extrémní situaci, kdy opravdu nastane smyk, tak ani v tu chvíli ta 870 vás v tom nenechá. Speciální přidané prořezání běhounu v přímém směru totiž způsobuje, že nedochází ke skokovitému odtržení přilnavosti. Zjednodušeně řečeno, pneumatiky vás na případný smyk připraví, dají vám čas na něj reagovat a v momentě, kdy už nastane, tak máte mnoho informací o tom, co musíte dělat, aby to začalo zpátky držet, a případně, když ten smyk vyřešíte, nebo ho ESPčko třeba vyřeší za vás, tak se opět ta přilnavost vrátí takovým lehce plynulým způsobem. Není to taková ta skákavá, trhavá jízda, ale krásně ladně ta pneumatika se chytá a zase zpátky pouští, přičemž míra přilnavosti té pneumatiky, jak už jsme se bavili, na suchu, na mokru, na ledu, všude, je prostě skvělá. Troufnu si tvrdit, že průměrná letní pneumatika od nějakého no-name výrobce bude dokonce i na povrchu, který má třeba 7 stupňů, fungovat hůř než ta zimní pneumatika 870, která v tu chvíli pracuje na té své horní hranici, kde je ještě schopná fungovat dobře a vyvine větší míru přilnavosti než ten letní vzorek. Fakt s těma gumama není problém jít se i svíst, oni samozřejmě v tu chvíli trošku brečej, ale je to čitelný právě díky tomu, že ten smyk přichází postupně, plynule a vy máte čas si s tím autem hrát a je to bezpečný. To je to nejdůležitější. A teď ještě malá vsuvka o tom, jak jezdit se zadokolkou na sněhu bezpečně a zároveň zábavně. Na sněhu je to vždycky především o plynulosti na volantu. Jste daleko blíž limitům fungování auta, právě díky snížené přilnavosti. Proto je extrémně důležité nezneklidňovat ho prudkými pohyby, ale dát mu čas, aby fungovalo, a případně těm zimním pneumatikám dát ten prostor, aby ty svoje 3D lamely mohly krásně zakrojit do té sněhem pokryté vozovky. A případná zábava za volantem, tak ta už samozřejmě záleží pouze na delikátnosti vaší práce s plynovým pedálem. Když víte, že jste na silnici sami, zkuste si projet zatáčku plynule a u jejího vrcholu jemně přidávat na plynu. Cítíte, jak má zadní část tendence se odsazovat? Ne? Tak si tu zatáčku stejným způsobem projeďte ještě jednou. A tentokrát se u toho zapřete levou nohou do sedadla. Jsem si jistý, že práci zadních kol už teď cítíte mnohem lépe. A následná zábava? Míra odsazení zádě je přímo uměrná množství přidaného plynu. A práce s volantem? Nesnažte se ustřelování zadní části pochytávat a reagovat na něj se zpožděním. Jste to vy, kdo tohle auto řídí. A když přidáváte plyn, samozřejmě víte, co bude následovat. Práce s plynem a volantem se vždycky děje ruku v ruce. Děje se dohromady. A už jenom si to uvědomit vám pomůže být za volantem rychlejší, na své auto reagovat s předstihem a na sněhu si to užít nejenom do sytosti, ale hlavně bezpečně. Přátelé, a to je všechno. Pneumatiky Continental Winter Contact TS 870, už se dokonce pamatuju i to jméno, si tohle video fakt zasluhujou. Absolutně jsem nepřemýšlel o tom, v momentě, kdy jsme vytahli tu jedničku, ona hrabala bříškem ve sněhu a furt jela. Jenom těma zadníma kolama. My jsme byli s Bavorákem na horách. V momentě, kdybyste normálně museli tasit řetězy, tak nebyl problém. Tak od té chvíle jsem nepochyboval, že ten snímek musíme natočit. Takže až se mě zase desítky z vás budou ptát, jaký pneumatiky si máte koupit, alespoň u těch zimních mám určitě jasno, co vám poradím. Koukal jsem v garáži, na jedničce mají zimní pneumatiky aktuálně po první sezóně na je to zhruba 9000 km. Ubyl necelý milimetr vzorku. Jezdilo se převážně po suchu, mokru. Dal jsem s nima na jeden zátah třeba i Stuttgart a zpátky nějakých 750 km po německých dálnicích rozhodně rychlejším tempem než 130. A na tom vzorku se to v podstatě nijak výrazně nepodepsalo. Takže pokud jste si v průběhu videa říkali,
ano, to je skvělý, ty pneumatiky fungují, držej a tak dál. Ale samozřejmě za jakou cenu? Za cenu životnosti. Tak ani tohle dokonce není pravda. Klobouk dolů. Za takovýhle pneumatiky fakt moc díky. Do rubriky Jezdíme bezpečně totiž určitě patří. Přátelé, pevně věřím, že se vám video líbilo a vidíme se u toho dalšího. Na viděnou. Mimochodem, kdybyste měli takovej zvrhlej nápad, že budete vykuchávat Yaris GR a nedáte do vejfuku klapku, tak vám můžu poradit, nedělejte to. Není to moc dobrý nápad.